Jsou vojenské posádky spíše uzavřeným světem nebo se aktivně zapojují do veřejného a společenského dění? Ve Strakonicích platí jednoznačně druhá možnost. Protiletadlová raketová brigáda sídlící ve Strakonických Lipkách si za uplynulých 20 let vybudovala pověst spolehlivého a respektovaného partnera, který se v regionu zapojuje do řady nejrůznějších akcí. Spolupracuje nejenom s městem Strakonice, muzeem středního Poltaví, složkami integrovaného záchranného systému, ale i s řadou dalších organizací. Pokud jde o ty konkrétní akce, tak každoročně pořádáme vojenský ples, dále pak v měsíci květnu je to den otevřených dveří a rovněž bych ráda upozornila na Běh naděje, který pořádáme v měsíci září. Tradiční se stala i spolupráce se základní a mateřskou školou speciální ve Strakonicích. Ve prospěch tohoto vzdělávacího zařízení se právě na vojenském plese konají dražby obrazů. V letošním roce jsme učinili menší výjimku s tím, že neproběhla dražba obrazů, ale v rámci plesu jsme vyhlásili finanční sbírku. V rámci této sbírky se vybralo téměř 15 000 korun. Jedním z vrcholů spolupráce strakonické posádky s civilním sektorem je příprava studentů zdravotně sociální fakulty v Českých Budějovicích v jednosemestrálním kurzu Válečná chirurgie. Smyslem výuky, která měla v minulých měsících svou premiéru, bylo seznámit studenty s problematikou technické pomoci v bojových podmínkách. Při závěrečném cvičení v okolí strakonické posádky si účastníci kurzu vyzkoušeli, jak se zajišťuje zdravotní stav pacientů pod palbou, jakým způsobem probíhá přesun raněných na další vzdálenost, či jak se třídí pacienti podle typu zranění. Myslím si, že pro studenty z třetího ročníku zdravotnický záchranář byla tato praktická zkušenost určitě prospěšná a ta spolupráce se do budoucna nadále bude rozvíjet. Zdravotnické kurzy systému Combat Life Saver, které vede praporčík Jaroslav Duchoň, však do civilní sféry zasahují daleko více. Strakonické středisko totiž v těchto dovednostech školí i pracovníky dalších organizací. Do budoucna bychom se určitě neradi zavřeli spolupráci, která vlastně doposud fungovala, to znamená spolupráci s integrovaným záchranným systémem, konkrétně složkami na vyžádání, ať už je to strážní služba Šumavského národního parku nebo policie České republiky, nebo třeba teď v posledních letech i spolupráce se záchrannou službou Jihočeského kraje.